No, dobre. Takže, vítajte pri tomto videu a v tomto videu tu bude zase vlog, taký zasnežený. No tu máme Hanku, tu Lolu, Vichra, no a môžeme ísť. V nohách mám už 1000 mil, stopy déšť a vítr smil. A můj kůň i já jsme cestou znavení. Těch 1000 mil má jeden směr a jeden cíl. Bílej dům, to malý bílý stavení. Je tam stráň a příkrej sráz, modrá dům a bobří hráz. Táta s mámou, který věřej dětským snům. Těch 1000 mil má jeden směr a jeden cíl. Jeden cíl, ten starý známej, bílej dům. V nohách mám už 1000 mil, teď mi zbývá jen pár chvil. Cestu znám a ta se tam k nám nemění. Těch 1000 mil má jeden směr a jeden cíl. Bílej dům, to malý bílý stavení. Kousek dál a já to vím. Víte teraz. Tada! Je! Strom! Hua! Hua! Znám zem plnou mlíka a buclatých krav, kde proud řeky stříká na dřevěnej splav. Mám jediný přání, snům ostruhy dát a pod známou strání zas kuličky hrát. Už koníček pání a zůstal. Takže to bude koniec tohto videa. To bola naša snehová vychádzka. Uvidíme sa pri ďalšom videu. Plání letním žárem spálenou, smutnější než peří černých vran, stádo koní.